Desátá kapitola. Jak zanechat souzení. Za prvé. Souzení, stejně jako ostatní nástroje, které udržují svět iluzí, svět chápe naprosto chybně. Vlastně je mylně zaměňováno s moudrostí a nahrazuje pravdu. Podle toho, jak svět užívá tohoto výrazu, je jedinec schopen dobrého i špatného soudu a jeho vzdělávání je zaměřeno na posílení toho prvního a oslabení druhého. Existuje však značný zmatek v tom, co tyto kategorie znamenají. Co je dobrý soud pro jednoho, je špatný soud pro druhého. Navíc i tatáž osoba klasifikuje ten samý čin jednou jako znázornění dobrého a jindy špatného soudu. Není ani možné skutečně učit jakákoliv důsledná kritéria k určování těchto kategorií. Student může kdykoliv nesouhlasit s tím, co o nich jeho rádoby učitel říká. A stejně tak sám učitel může být nedůsledný v tom, o čem je přesvědčen. Dobrý soud v tomto smyslu nic neznamená. Ten špatný neznamená o nic víc. Za druhé. Je nutné, aby si učitel Boží uvědomil nikoli to, že by neměl soudit, ale že soudit nemůže. Tím, že se vzdá souzení, se pouze vzdává něčeho, čeho nebyl schopen. Vzdává se iluze, nebo lépe řečeno má iluzi, že se něčeho vzdává. Ve skutečnosti se stal pouze poctivějším. Když pozná, že nikdy nemohl soudit, již se soudit nepokouší. To není žádná oběť. Naopak. Dostává se do situace, kdy může dojít k soudu skrze něho, místo aby soudil on. Tento soud není ani dobrý, ani špatný. Je to jediný soud, který existuje a je pouze jeden. Syn Boží je ve stavu bez viny a hřích neexistuje. Za třetí. Záměrem naší učební osnovy na rozdíl od cíle učení světa je poznání, že soudit v běžném smyslu slova nelze. To není názor, ale fakt. Aby někdo mohl něco soudit správně, musel by si být plně vědom nepředstavitelně širokého rozsahu okolností, minulých, přítomných a budoucích. Musel by předem poznat všechny následky svého soudu na všech a na všem, čeho se to jakkoliv týká. A k tomu, aby jeho soud byl zcela spravedlivý vůči všem, kterých se týká nyní i v budoucnu, by si musel být jist, že v jeho vnímání nedochází k žádnému zkreslení. Kdo je schopen to učinit? Kdo by si na to mohl činit nárok jinak, než ve velkolepých fantazích? Za čtvrté. Vzpomeň si, kolikrát jsi myslel, že znáš všechna fakta potřebná k souzení a jak se smýlil. Existuje snad někdo, kdo nemá tuto zkušenost? Chceš vědět, kolikrát jsi jen myslel, že máš pravdu a vůbec jsi neuvědomil, že se mýlíš? Proč by jsi vybíral tak svévolná kritéria pro rozhodování? Moudrost neznamená soudit, ale přestat soudit. Učiň tedy ještě jeden soud. Ten soud zní. Je s tebou někdo, jehož soud je dokonalý. Zná všechna fakta, minulá, přítomná i budoucí.
zná všechny následky svého soudu na všech a na všem, čeho se to jakkoliv týká, a je zcela spravedlivý vůči všem, neboť jeho vnímání není nijak zkreslené. Za páté, odlož proto souzení, nikoli z lítostí, ale s vděčným oddechnutím. Nyní jsi zbaven tak velkého břemene, že by se spod ním pouze potácel a nakonec upadl. To vše byla iluze, nic víc. Nyní může učitel Boží povstat, nezatížen, ale chce kráčet dál. Toto však pro něj není jediný přínos. Jeho pocit starosti je pryč, protože žádnou nemá. Svých starostí se zbavil spolu se souzením. Odevzdal se tomu, jehož soudu se rozhodl nyní důvěřovat, namísto aby důvěřoval vlastnímu soudu. Nyní nedělá žádné chyby. Jeho průvodce si je jistý. Tam, kam přicházel soudit, nyní přichází žehnat. Tam, kde dříve plakával, se nyní směje. Za šesté. Není obtížné vzdát se souzení. Je však v skutku obtížné pokoušet se v něm pokračovat. Učitel Boží je s radostí odkládá v okamžiku, kdy pozná jeho cenu. Všechna ošklivost, kterou vidí kolem sebe, pochází ze souzení. Veškerá bolest, na kterou pohlíží, je jeho výsledkem. Veškerá osamělost a pocit ztráty, všechen unikající čas a rostoucí beznaděj, veškeré skličující zoufalství a strach ze smrti, to vše pochází ze souzení. Nyní učitel Boží ví, že nic z toho nemusí být. Ani jediné z toho všeho není pravdivé. Vzdal se totiž příčiny toho všeho a vše, co nikdy nebylo ničím než následkem jeho chybné volby, odešlo. Učiteli Boží, tento krok ti přinese mír. Může být obtížné chtít pouze to,